A já vás tu vítám u dalšího dílu. Vidíte moji deku. Je hvězdičkovaná. Počkat, to je holčičí povlak. A je tam hvězdička. Jej. Můj zadek zase mluví, protože musí vždycky kecat a já koukám, jestli něco neuvidíte. Zadek se s tebou nebaví, takže po zbytek videa mluvit nebude. Aha, tak zadek se naštval. Asi jsem mu zlomil srdíčko. No jasně. No, a mezi tím vám můžu ukázat můj sprchák. To byla reklama. Nic nevidíte. No. Zadku, ty nemluv, říkal jsi, že na nás nebudeš mluvit po zbytek videjka. Já jsem tak šťastný zadek. Šťastný zadek. Myška. Z touhle budu natáčet videa. Možná. Jestli nevíte, tak Zadku se konečně povedlo něco nakreslit pořádně. Jej. To už bude druhý portrét, který mi trval 1,5 hodiny a vypadá pěkně. Počkejte, musím něco zařídit a potom jen položím mobil a budem tady kecat. Jsem tu zpět, jej! Kamarád si tak líbil jako takhle, že jsem si takhle, já jsem to dávala na Facebook, takhle jsem dávala tam, že to mám tohleto. Takhle to jsem si nakreslila. Zadek si to nakreslil sám. A Nakreslila zadek, ano. Pak si to jeho kamarádka na Facebooku, si to okupila. A teďka máme 2 stejný. Ano, takže Takže sisters. No prostě my jsme vlastně sisters, protože tohle video bude takový 4minutový. No, uvidíme prostě. Mám malou baterku, takže tohle video bude poslední za den. Já vím, že se to natáčí, nějak rychle. že natáčím prostě nějak rychle ty videa, prostě hrozně rychle. Víte, co tím myslím? Počítej s dislikeama. Co? Počítej s dislikeama. Proč? No nevím, protože já si to hodně dislikeů. Omlouvám se vám za to, že to natáčím prostě takhle rychle, jakože prostě rychle, musím rychle za sebou. To je na začátek, to bude potom, se to bude třeba po dnech, po 2, potom se to bude furt zvyšovat. Třeba po jedno video za rok. To ne. Pokud se vám bude to videjko líbit, Máte rádi zadek, buď dejte like. dejte like i odběr. No. Pokud máte rádi svůj zadek, tak dejte like a já to tomu vašemu zadku to vašemu zadku řeknu. A nějaký i koment. Doufám, že budou nějaký komenty. Kritikujte to. Zadku ticho. A to bude prozatím všechno. A i zadek se loučí, že jo?